Čusán, gameři, gamerky, gamerčata, tak vás vítáme u dalšího našeho gamer videa, ale tentokrát nebudeme hrát Roblox, ale Minecraft. A jak můžete vidět, Max má co na sobě? Tričko Minecraftu, jo, creepera. Přesně tak, tak jsem zvědavý, protože tuhle hru vůbec neumím. Neznám, jako znám, ale vím, že se tam něco s kostkama mlatí, stříská a schodí se tam spát a tak. Nikdy jsi to nehrál. No, já jsem to nikdy nehrál a ty to hrají furt, takže mi trošku do toho zasvítíš. Takže jdeme na to, tak pojď, ukáž mi to, jak to funguje. Tady dáme zpět do hry. Jo. Tak. A tady natěžíme strom. Dobře, a cílem naším je jaký cíl tady té hry? Zabít Ender draka. Jo, taková hloubka. Hned ze startu. Ale to... jak skočíme do tom jednoho portalu, tak skončí Minecraft. Aha, dobře. Takže teď jdeme dělat teda co? Tohle dřevo dáme těžit rukou. Tak pojď to těžit. Co mám dělat? Já mám chodit, jo? Aha, tak to máš říct. Tak pojďme na to. Rozbít to úplně, jak Rocky Balboa. Mlaď to, úplně to ubi. Ty... Tvrdě, úplně jsi to udělal kmen rukou, jo, tvrdák. A co teď s tím nahoře? Jdu rovně. Tak. Parádička. A to budeme dělat jako co? Celou dobu tady toto, jo? Ne. Zmačkni Ečko. Takže Ečko. Aha. Tam, dobře. Ty jsi to přebuřil, jasné. Aha. A co s tím ty děláš jako? Crafting. Aby jo, to se kraftí mohli... jako, jo? Ne, aby jsme si z toho mohli vytvářet věci. Dobře. Dobře, takže Ečko. Zase Ečko. Dobře, kam teď? Běž trošku rovně, tady postavím ten crafting a něco si uděláme. Dobré. Uděláme si sekírku. Jo, abychom nemuseli mlatit rukou. Jo. Jasné, to bude rozumnější. Jo. To je pravda. Čili se tak různě kombinuje, jo? Je vidět, že jsi to opravdu už někdy hrál, no. Ty brudio, to máš dva druhy, jako jo? Ne, tohle je krumpaře natěžený kamene. Jo, tak. Ečko? A to všechno z toho dřeva, jako jo? Jo, to pěkně. Se může. Tak a no. Teďka třeba... A proč jsi to teď rozbil? Protože, že si to beru sebou. Jo, takhle. Že když to položíš, tak si to můžeš vycraftit a potom si to vzít, abys nemusel pořád to dělat. Dobře, tak běž. A kam? Tak porozhlídneme se tady. Jak se točím? Ty musíš točit z myší asi. Běž tam, rovně běž. Pozor, pozor, musíme jít tady na tenhle schůdek. Potom na tenhle, tady, dolů, dolů, dolů a tady na ten. Dobrý parkourista seš? Tam jo, rovně. To mi by šlo. Skače se nějak, jo, skače. Rovně. Kam? Tady. Tam. Kámen můžeme natěžit. Aha, šutřik, tak vál bomby. Aha. Dolu. Aha. Úplný horníci, co to je, jak se dostane nahoru, kamo? Počkej. Aha. Skoč. Co to děláš za to, za pod... Jak se dostaneme nahoru, hej? Aha, takhle. Schody. Dobře jsi to vyfintil. Ještě tady kamínek trošku. No běž pro jeho. Já tak. Jej, dolů. Proč mi to točíš takhle, já se tady nemůžu dostat. No. No ale ještě vytěžit. No dobře, ale tak to nejde, o. O. Proč těžím hlínu? No co já vím? Vem to a jdem tam, nahoru běž. Tam a teďka tam. Liška. Jde mi sežrat, nebo co s ní jdem dělat? Ne, ona se bojí, ona uteče. Proč utíká? Máme hlad. Tady máš včelu. Jdeme chytat včelky, jo. Ne, včelky. Jak ne, kam jde? Oni motyly? Nás můžou zabít. Čelky? Jo. Aha. Voda. Nepotřebujeme vodu k životu? Ne, jenom jídlo. Takže co s ní teď? Nic? Nic. Víš.
Ty jsi zahodil, Berto. Ty jsi to zahodil. Já ne. Čím jsem to zahodil? Jdeš, dělej. Kropáš. Neřví na mě. Tam máš. No, abyš tam. Ty se ještě utopíme. Musíš mačkat to, aby se dal. Jo, vidím, ne. Vidím, ne. Chodím po vodě. A stoj. Udělám si kamene věci. Jo, kamene. Tak. Kvěj tak, uděláš si. Aha, taká kovová sekírka. To není kovová, to je kamena. Za kamena, sorry, cíťo. Myslím, cíťo, ty cíčko, jo, no. Dobré? Počkej. Buď trpělivý. Hlídu si dáme tady, hop, dejte Ečko, tak, potom tady vytěžíme crafting a vytěžíme téhle stromu, to je lípa, abys věděl. Toto jo? Ne, to druhé, to bývá. To je bříza, ne? To je bříza. Lípo, abys věděl. Vem to a tohle je hezký dřevo strašně. Jo. Zajímavý, ten strom drží bez toho kmene. Kostky. Aha, myslím, že jsou to kolečka. Jsi špako. Vypadí se, nebo jsi flákanec. Jsi špakanec. Přesně. Jsi k tomu. Kam teď? Ježiši, byš tady, tak. A teďka tady. Jo, no, toč. Běž rovně. Neřek. Neřek, aha. Nesmíš narazit do toho. Proč? Jinak spadneš do vody. Jo, ale umím plavat, ne? To dřevo chcem tež? Ne. A kam mám jít furt? Něco najdeme. A co jdem hledat? No ovečky, tohle, jde ovečky. Jde mi sežrat? Ne. Proč? Bude s nich postel. Takže jdem sežrat. Jo. Zabiju. Pěkně, klobasy. Skoč. Pěkně, další klobaska. Ne, až u ní. Pěkně. A koníček? Koníčko. Z něho budou tež klobásky. Co já, jak jsi za koníčkem? Kde je koníčku? Puťa, puťa. Ah, flakni ho. Flakni ho. Skoč. Pěkně, tolik srdíček? Budeme nesmrtelní. Ne, já jsem ho zabil už. Však jo, ale tolik srdíček nám dal, neuvěřitelně. Tak počkej, tak a dej otoč. Ečko. Takže my máme jednu kuži a když budeme mít ještě tři, můžeme si z toho udělat boty. Dobré, super. Tak počkej, dej to znova. Tak, a my máme jídlo a máme tři vlny, takže já udělám postýlku. A jakou barvu chceš? A nemáme mít třeba nějaký domek, aby jsme mohli někde spát, jako to budeme spát pod čírákem, nebo co? Můžeš se tam spát. Jo, dobře, no. Jakou barvičku chceš na postýlku? Tu bílou. To by se vypít bíla. Nechceš žlutou, modrou třeba? Tak chci žlutou, modrou. To nejde, jednu barvu. Tak žlutou. Tak jo, tak dej Ečko a jdem zpátky. Tady je. Kam? Jdeš sbírat kytky, nebo co? Musíme nazbírat jednu kytku. Co to je za ovce? Flakni je. To nepotřebuje, už jak máme. Ne? A co ta černá? O co jde? Rasismus? Chceš červenou posílku? Jo, červenou, už to sbírej. Jednu potřebujeme. A kam teď jako? Vem ju, ty jsi nevzal, nevidím to. Vzal jsem ji vzal. Červené barvivo. No a co no. Teď jako? Tady, hop. Uděláme tu postel. Já až měl skoro železo, v mým světě jsem si dělal barák.
No, vidíš to, jak si dobře. Prok nepotřebuješ. No jíc, já myslím, že dnešním cílem a dnešním dílem bude si vytvořit postel a na ní si pěkně lehneme a jdeme spát. Víš, že máš, jo? Jo. Dobré. To je lehké. Tu máš červenou postelku. Ah, pěkně. Ečko. Jedeš bomby. Nech to. Skoč. Jak skoč, furt? Jak mám skakat? No. Tak a jdeme tam zpátky. Běh na ten kopec, tam je uhlí, to potřebujeme na vypečení masa. No, tak. Dobré, tak teď tady někde dáme postel, ať do rána přežijem. Ale tam běž k tomu. Dobré, ale už končíme. Tak počkej, ještě to uhlí. Než je to stačilo. Tak chvilka to bylo. No právě. Nebo budeme spinkat tady, víš? Ne, dobré, chceš to pozbírat, pozbíráme ještě uhlí. Ne, ne. Proč budeme ne? Už tady. Tak a zase v to. Co vy v to? Dobře. Tak dej tu postel někde, ne? Stoupni se na ňu. A teďka to už ukončíme tady. Jo? Jo. Dobrá, takže pro dnešek by to stačilo. Bylo to takové rychlé seznámení, takže v příštím díle budeme dělat co? Natěžíme uhlí a třeba najdeme nějakou vesnici a nějaké ty irony. Dobře. Takže a pec si ještě uděláme. Pec? Jo, na vypečení jídla. Výborně, takže budeme dělat rohlíky, jo, štrůdl. Ne, upečeme si jídlo, aby nám dávalo víc hangru. To je hangry, je tohle. Jo, aby... papaninka. No. Perfektní. Super, takže máme to domluvené. Tak zase příště. Čauko. Čauko.